pocity z prvního gólu, ty jsou skvělý a pamatuju si tu radost těsně po střelení gólu. Já bych chtěl mluvit o prvním ligovém gólu, na ten si velmi dobře pamatuju. Bylo to s stařičkým Edenu, přišel jsem ve Slávě v letě, do Slávy jsem přišel v letě 84. Podle mě osmý ligový kolo jsme hráli s Trnavou, pamatuju si přesně datum 18. října 1984, byl čtvrtek, bylo to televizní utkání, vyhráli jsme 4-1 a já jsem pečetil čtvrtým gólem na konečný stav někdy těsně před koncem, možná nějaká 85-86. Center z pravé strany, myslím si, že to byl Jarda Němec a bylo to trošku jako přetažený na zadní tyč a jako levej obránce jsem tam vyplaval neobsazený a Pacírkou jsem prostřelil tehdy brankaře Opálka. Který vlastně, já jsem dal 5 ligových gólů a jemu jsem dal 2, takže to byl můj oblíbený brankař. A pocity z prvního gólu, ty jsou skvělý a pamatuju si tu radost těsně po střelení gólu a takže to ve mně zůstalo. Krostach jsem ruce a počkal jsem, až ke mně spoluhráči přiběhnou a samozřejmě jsem poděkoval svému nahrávači. S fotbalem jsem začínal, já pocházím ze Zjestova. Tak jako 8letý jsem hrál s 15letýma za Jankov a pak jsme se přestěhovali do Votic a tam jsem hrál za žáky. Občas si fotbálek zahrádu, ale přece jenom už je málo času, takže mám radost, když náš tým ty góly dává.